Takže jo, tady Milos, máme tady další video a v dnešním videu potřebujeme probrat trošku vážnější věc, která se v poslední době děje. Ještě děkuji Headhunterovi, Spotivu, Cat Gaming, Filipovi, Phrase, Tominovi, Hirovi a Smilikovi. Díky moc, teď si užijte video a pokud chcete taky podpis, stačí poslat nějakou blbost, jak vidíte. Ale budu samozřejmě rád za 10 nových nožů. Jedná se vlastně o to, že mi psalo na Discordu, no sami asi před týdnem, jeden frajer, ohledně toho, že mu nějaký údajně prostě nějaký neznámý člověk prostě nabízel něco ve stylu, že gamble něco pro Monose a nějakým způsobem si nechce něco vygamblit pro ně. Takže na začátek chci říct, že pokud vám někdo něco takového nabízí, že prostě hej jo, pošli mi tady AK Redline za 12 euro, já tě z něho udělám knife, vygamblim. Nikdy tomu nevěřte, je to obvious scam, jako myslím si, že na to můžou follownout jenom děti, ale co možná to, že pro někoho bylo zavádějící, že tam prostě zmínil teda něco, že má něco se mnou společného, což samozřejmě není pravda, takže jsem rád, že se mi tyhle lidi ozvali potom později na Discordu, protože když to byl jeden člověk, tak jsem mu to jenom jako vysvětlil jednoduše, ale tím, že to pak bylo asi další tři lidi, čtyři, tak jsem si říkal, že asi to bude něco vážnějšího, že možná se to děje teda víc lidem, takže o tom udělám radši video. Takže dneska vám teda objasňuji, že teda nic takového. Na nic takovýhle nefollowujte prostě nějak takhle vypadá, myslím, tady je nějaká konverzace, když tam vám na ní nahodím, to tady jenom s ní profil, můžete mu určitě dát, vám dám když tak do popisku profil, odkaz na ten profil, můžete mu dát nějaký report za skemy, k nevím, jestli tam něco takového je, budu samozřejmě za to rád. No a dejte si pozor, jestli vám někdo takovýhle psal a nemuselo to být ani ohledně mě, ale ohledně kohokoliv jiného. Myslel jsem, že něco takového už prostě se v dnešní době ani nedělá, nebo prostě nikoho nic nenapadne. Ono zase takový trošku pak zavádějící, že prostě kdyby někdo napsal, že jo, gamble jsem pro Tom Tio nebo i z gaminga, tak je to takový, že to jsou obrovský prostě tvůrci a jako na to asi nikdo moc neskočí. A tím, že já jsem takový jako ne zas tak velký tvůrce, takže jako bych i jako asi mohl do něco takového jít, nebo spíš prostě třeba mě nezná tolik lidí a tak dále, tak jako nebo respektive třeba něco zná, ale neví třeba úplně co dělám a tak dále, tak z toho důvodu. Takže vás prostě ujišťuju, že kdyby se něco takového dělo, tak určitě bych jsem měl nějaký video na YouTube ohledně toho. Nemusí to být nějaký prostě jenom vygamblení, jo, jakákoliv spolupráce, třeba bych měl nějakou stránku, kdyby vám někdo napsal, že hej jo, pojď tady na tu stránku, používá tady Monos, dělal ohledně toho video, tak si vždycky najděte, jestli jsem ohledně o toho video fakt dělal, bude to určitě buď právě na YouTube nebo na Instagramu, nebo někde takhle dál. Něco takového najdete, jo, třeba například, že jsem ve spolupráci s BenQ, tak to tam prostě najdete. Takže to můžete jednoduše prolíst, případně samozřejmě není problém napsat na Discordu, protože mi tam za tolik lidí jako nepíše, když tam píše někdo sračky, tak to bloknu samozřejmě. A kdyby to bylo fakt něco třeba závažnějšího, nebo prostě chtěli nějakým způsobem spolupráci, tak bych sem napsal, tak mi napište klidně na mail, to samozřejmě není problém. Odpovím vám, pokud to budem samozřejmě hlavu a patu. Takže to jsem takhle chtěl vás ujistit z toho důvodu, že fakt jako nebyl to jeden člověk, bylo to několik lidí. A tím, že několik lidí se ozvalo, tak je dost možný, že samozřejmě dalších 20-30 se neozvalo a prostě mohlo třeba i někdo z nich prostě na to prostě podlehnout tomu a ten frajer teda mohl už někoho eventuálně oskemovat, takže na to se fakt dejte pozor. Říkal jsem si, že jako kdokoliv, kdo je prostě 15+, tak asi na tady tohle nefulne. Možná, jak teda říkám, může být trošku zavádějící ten fakt, že prostě tam zmíní něco, že spolupracoval se mnou něco takového, takže to fakt není pravda. A i teda dobrý, chválím ty lidi, co mi napsali, děkuju ještě, když tak tady máte jejich niky teď, že se teda ozvali a že mi teda seznámili s tím problémem a doufám, že teda budete se dát pozor na takovýhle lidi, protože takovýhle lidi teda stále existují. A údajně prý má ještě víc účtu, takže na to si fakt dejte pozor. Jo, dneska to je všechno, nebojte se mi cokoliv napsat, zeptat se mě, když to nebude úplná sračka, jak se máš, tak na to fakt jako sorry neodpovídám, na streamu jo, ale na Discordu se ptejte fakt na takovýhle jako závažnější věci. A to tam zase není zaspamované nějakýma blbostma. Děkuji za veškerý support a mimochodem dneska už pravděpodobně touhle dobou bych měl mít zkoušku snad za sebou, nevím. Nebo a pravděpodobně budu psát tyhle ty doby, ještě nevím přesně. Ale dneska ve čtvrtek 21. teda čekejte už konečně první s tím silným mikem, mám i nový rozlišení a tak dále. Tady to jsou highlighty nějaký roku 2018, takže to jsou fakt old highlighty, takže tak. A jsem nahypenej, těším se na CSko po týdnu v podstatě, takže, nebo trál jsem teď jednu hru a fakt to padalo tam ty hlavy jako švestky, takže na to se těším, takže budu rád, že dorazíte na stream, nahypíme to tam nějak a jo, teď nějak si užijeme následující týdny, čekejte fakt ty daily videa a zároveň děkuji ještě o ten ohlas u toho předešlého videa ohledně toho Marva, můžete mě třeba potkat i případně
u Marva v chatu, jestli se mě chce na cokoliv zeptat, třeba tam. Ok, dneska to je všechno, nebudu to prodlužovat, ještě jednou říkám, fakt dejte si na tohle pozor. Mimochodem ještě Tom Tý nedávno dělal video ohledně vlastně toho, jak se lidi můžou skemnout AP klíčem, kdy i já jsem si to vyzkoušel a zjistil jsem, že jsem nebyl safe, takže se podívejte určitě na jeho video ohledně toho. Jo, dneska to je všechno. Dávajte si pozor, komu co posíláte, komu co to a s kým reagujete na internetu. Už teda nebudu prodlužovat, mějte se, užijte si a ahoj. Ahoj.